pokud si chce hrát s naším fajnou, může to udělat i beze mne. Jen je mi líto, že ses do toho namočil. Fajn, jsme tady. Díky za všechno, Vítku. Dobrý, zmizu, Žitku. Že už nikdy neuděláš takovou blbost. Pošlu ti devítku do hlavy, neser. Život jen, aby mohl starý dědek smrdět na světě ještě pár let. Tak si už i dovoleno. I píč, sráči. Co, ale no tak ty vole, tak to záleží snad na monitoru, ne, záleží co má ty vole za připojení, ale no tak, proč se mě ptá na takový louposti? To nevím, tutoriály si nevybavuju, Ampexy. Jeď, sráči. Tyhle rádio na hovno. Jeden. Teď Payday dneska. Mohli bys, ty vole, no vidíš Payday, ty vole, ty já zapomněl úplně. A jo, dal bych asi jo. Je, ty vole. Drift King, horné co znamená, díky kámo za follow, víte, já mi streamu každodenní, možný to odevzdat, podle mě si respektive ukončit, a jdem se brnu na GTA 5, jo? Nazdar pezi, čau čau, vítej, daří se výtečně. Franky, co tady děláš? Ty to nevím, co mám dělat, bárko, díky taky za follow, vítej, ahoj. Nechci nikdy vidět. Co se stalo, vidět koho? Erika. Tvýho manžel? Pije. A pořád někde flámuje. Je, on tě bije? Ne, ale někoho mám. Možná bych udělal ještě tu. Vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Neví to, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by se s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Kde je? Nevím. Má kamaráda, který bydlí na Riverside. Myslela jsi by své pě, jaký to je, já jsem neviděl. Poslouchej, hele, já se budu chtít líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud